babi. Ten tak, lidi, Tomáš Mochan u telefonu, ne, osobně tady jsem. Přivezli jsme Corvetu C6 2005, rok výroby, automat z lakovny teďkonc. A po 100 letech, jo, takže teďkonc to tady schodíme na zem, pokusíme se jí moc nezničit a zajedeme s ní dovnitř a začneme jí skládat. Odpoledne pak ještě přijede jeden kamarád, který nám pomůže tady urychlit naší práci. Posílíme se tady kávou a tak prostě, no. Že, Lukáš? Jde se na věc. Jo. Ještě jsem zapomněl říct, že tu korvetu jsme dovezli z Ameriky. Z Kalifornie. Já jsem zkoušel ten check engine, že mi přijde, že ten plyn jde hrozně jako jak bláto, víš, vidím. Já tě nepřejedu. Vejdu se? Jo. Jo? Jasně. To je místa. Já přes ty bublinky nevidím. Já nevidím přes tu folii. To je dobrý. Okay. Tak jo, hele, Tomáš Mocha na příjmu. Máme tady C6 Corvette rok 2005, jak už jsem předtím zmiňoval. A je to zákazníkovo auto, který jsme mu my přivezli z Ameriky, z Kalifornie. Vlastně bylo rozbitý napředek, já jsem teda vůbec mi nenatáčeli, jak se to auto rozebíralo, převáželo, připravovalo, protože jsme měli hromadu jiný práce. Ale teďkonc jsme tady s Lukášem, kameramanem, který je tamhle za kamerou, yes, vymysleli, že bychom mohli natočit postup toho, jak to auto budeme skládat. Jo, takže takhle to přijelo z lakovny, v tomto krásném stavu. A bude potřeba udělat pár věcí. Budeme muset složit celý předek teda, respektive ono i ten zadek budeme muset složit. Budeme muset předělat světla na evropský, že jo, Lukáši? Ano. To se určitě budeme muset předělat, že jo? Jinak bychom neudělali technickou. Ano. Od kolegy pana Pohana budeme potřebovat přední světla, který on bude dělat, nebo už je teda dělá, možná je má hotový, teoreticky nevím. A budeme se podívat na tabuli, protože já si to nepamatuju. Tak, na řadě teda, nebo tady na našem to-do listu, na naší to-do tabuli, to-do, tak máme C6 a musíme udělat tady olej v automatu, filtr, vlastně kapaliny úplně ve všem, jo, ale něco už jsme dělali. Brzdovku máme za sebou, olej v motoru, co jsme ještě dělali, Lukáši? Posilovač. Posilovač řízení jsme udělali, jasný.
Takže musíme chladičku jsem taky dělal. Olej automat plus filtr, ozdušnit vodu, na závěr registrace, detailing čištění, folie z oken sundat kvůli registraci, mlhovky plus blinkry plus pozičky, jasný, kontrola kapalin, ta jasná, přetáhnout kola, to je jasný, ještě se budou muset přezout gumy. Smazat chyby na diagnostice, standardní postup, když auto před prodejem auta, že jo? Ano. To je všechno. Dobrá, jde se na věc. Good. No. Já bych to nevzal jak u té sedmi s tím lakem. Tu. Teďkonc bych to viděl následovně. Sundáme kapotu, Lukáši, sundáme bublinkový folie, zvedneme to zvedákem nahoru, sundáme kola, dáme je na stranu, připravíme na odvoz do pneu servisu na přezutí na nový pneumatiky. A sundají se blatníky ještě a dáme dohromady spojovací materiál, aby jsme zjistili, co kde, jak máme nebo nemáme. Začal bych asi tím, že budeme pasovat ten předek, ne? Takhle nějak bych začal asi. Jo, jdem na to. To světlo. Oh yeah! Jo, já jdem na ty gumy. Jsem zvědavej. Dobrý. Nádhera. Podívej, tady jsou ty dva šrouby. Se divím, že neuletěli po cestě. Hele, zvednu to a sundám kola a potom co? Ale já si myslím, že já jsem to zvedal člověče jinak. To je tady zvedací bod, to víš, že já jsem to měl zvedlý tak, že jsem tohle zatočil dolů úplně. Aby mě to neto a zvedl jsem to normálně o to. Jo, ale přes prkno jsem to měl. Takže ono to asi nepůjde. Jo, půjde. Bang. Ono to má ty zvedací body hrozně blízko sebe. Sundáme kola, ty dáme na hromádku. A sundám ty blatníky rovnou. Mám tomu se dopasovat. A na musíme hlavně najít šrouby všechny. To je taky zajímavý. Dopasovat těch 6 cm, jo? No, hele, jako ono. Ta kapota fakt nesedí o 6 cm, třeba dejme tomu, takže... To je taky zajímavý, jo? A budeme předělávat ještě ty světla, takže... I ten zadní nárazník musíme sundat. OK, Socket 19. Ne, to malinký, ne? No, ale Challenger měl 22. Šroub. Já taky právě, no. Nebo matku. Tradá. Tohle je třeba u těch amerických aut super. Že oni vlastně nemají šrouby, ale mají matice na kolo. Takže když povolíš kolo, tak u BMW se ti stane buď to, že je přirezlý a nejde nikdy sundat, anebo ti spadne na ten disk, ten se celý odře, a pak ti spadne ještě na zem tím čelem, takže se odřejí to kolo. Ale u tohohle z toho to povolíš a nestane se vůbec nic. Jo, stejně jako Japonci. Chytrý kluci. Jo, ty to mají taky vlastně. Tak. To jsou jen ty Němci. Ten, jak to řekne. Já! To bylo hezky, to byl griff. Viď? To já už mám praxi v tomhle. Když jsme měnili brzdový destičky. Ty jsou brand new. Zatím netěším moc na předělávání té elektriky na světla. Ještě nevím, jakým stylem tam udělám parkovačky vepředu. Tam musí být parkovačky. Musí vepředu být, no. Americké auta to nemají, ty mají jenom poziční světla. A to je problém, to nesmí být. Takže uvidíme, jak to vymyslíme, no. Ale tam jako do těch světel to nepůjde kam dát. Nevím, uvidíme. To budeme všechno řešit v procesu. Nebo v průběhu. Jako 90% věcí. Tady jsou hlavně úplně špatný pneumatiky, jo. Tady mají být
Už nevím co, ale je tady úplně špatný rozměr. 295-35, R19. A... No a vepředu jsou taky nějaký nesmysly, to je nastřelený, tyjo, ale... To jsou úplně špatně ty gumy, no. Mělo by to být jakoby do Ačka, a je to přitom... Jo, do Učka. Do Včka. No. Že jako vop to, že to je úplně šprc guma. No, voptejchá prostě. No tam mají být tady ty rozměry, že jo, tady máš, hele, 245-40. R18, jo, předky jsou 18 a tady je 275-35 úplně mimo, jako. Cože, to je vodostale. A to je Američani a Angličani normálně, jako, nebo hlavně Američani, ty mají jakýkoliv rozměr pneumatik, to jako úplně neřešej, ale hlavně, že tam mají gumu, jo, a Angličan je schopný ti dát na každý kolo jiný prostě pneumatiky, jako fakt. Co hoda, prostě co je? Jo, co jdu dál, no. Co? Mrkej na tu gumu, ty jo, víš to. To je rozpraskaný. Myslím, že to není, že? Vlastně jak ty pixely, je to vidět. To je hrozný. To je hrůza. Tady na tom boku, vidíš to? To je hrozný. Ale směrový tím stylem, že jsou oba dva úplně stejný. Jak jako směrový, že jsou oba... jsou oba levý, že jo? Oba prostě levý. No. To je moc šikovný. To je nová technologie. To mají Challenger, to má taky tohle, no. Prostě to. Američani, ne? Nebo? Amerikánec. Mechanics. Mechanic. I'm mechanic. What's your gender? I'm mechanic. Mechanic. Tak, teď by to mělo jít sundat. Jo. Dobrý, ne? No krása. Je to dobré. Super. My jsme to auto měli teda začít spíš skládat, než rozebírat, že? To je dílo procesu. Tady to drží na dvou šroubech, tak to myslel na jednou. Jo. No, nedá. Ty, to je hrozná guma. Ty? Ne. Ten nárazník nemáme kam dát, jo. Nahoru. No, to tam není kam. A teď ho normálně už sundám. Ale musím to teda někam položit, jo. Měl bych akorát, jo, ale... Tam drží. Jak je to možný? Nevím. To se se mnou pere normálně. Já myslel, že ten... že tady dal ještě... No, dobrý. Už? Že jo? Jo? Je venku, no. Tadá. Tam tadá. Tak, příteli. Tady jsou nějaký... konektory, které já už ani nevím, na co jsou. Hra na osvětlení SPZ. Co říkáš? Na osvětlení SPZ. No a tady je jeden. Proč je tohle tak dlouhý? Já nevím, který bylo kde. Sakra. Ale počkej, tady mám jednu. Vydrž. To nedává smysl tohle. OK. Tohle to je konektor ke světlu asi. Není. Jo. Jasně, tak to je... to je ke světlu, tady ten konektor. Ten druhej je taky ke světlu. A tohle to jde někam. OK, teď nevíme teda, protože tohle to... Počkej. Ono to je tak... na SPZ-ku, to poznám. No jasný, to jsou na SPZ-ku. A pak tady máš ještě difuzor. A v tom není nic, ale... tam jsou tamhle ty odrazky. Ono to bude do těch spodních světel. Tam jsou spodní světla ještě v tom nárazníku. To bude takhle, to víš, jo. To by vycházelo. A ono to bylo totiž zevnitř a bylo to tady v tom cvaklí a takhle a to už bude vycházet. To je tady do téhle díry. Nějak, jasný. Tady bude takhle to světlo. To jsou dlhovky asi teda. Ale tady jsou normálně světla v tom difuzoru. Vidíš? Jo, tyhle, aha. Nebo jako, ty tam nejsou, ale mám je v krabici. Je. Tak to bude určitě k tomu. To nevadí. Tady v té krabici, my bychom si nejdřív měli teda rozdělat, co tady jako máme nebo nemáme. Starý nadkolí, z toho se oberou všechny ty matičky, cvočky, šroubky, předají se na to nový nadkolí, který tam je přilepený. A takhle bych si to rozdělil všechno, ne? Asi. Mm-hmm. Určitě. Je. To víš, jo, tady jsou ty světla. Jo. Jsou ty zadní světla. Jo, to jsou couvačky. No, vidíš. Jo, já jsem si říkal, že nebude stříbrný. Jasný, tak to jsou couvačky a ty jsou z toho. Jo, dobrý. Jak už to dává nějakým způsobem smysl, jo. No, ale tady to bude ještě sranda, jako budeme muset předělat ty světla. Ta elektrika to bude prčat. Jo, protože někde jsou utrhaný kabely a
Tyhle, to bude jako hustý tohle dát dohromady. Ale vidím, že tady je nějaký konektor, jako to bude od mlhovky přední. Něco, hele, něco tady jako je, je to vypojený, ale něco tady je. Tady je to čidlo. A to bylo našrubovaný, čověče. Jo, tady je houkačka, jasný. Tady je něco, něco. Tady to bude světlo hlavní. Tady je ten utrhlý jeden kabel, podle mě. A tohle z toho, kámo, to je dělaný tady zevnitř, podle mě. To víš, jo. Takhle tady. Jo. A tam se to pak utáhne. Jo. Takže to uděláme pak. To bude krásný auto, až to bude hotový. Podle mě bude modrý. Modrý? Mhm. Myslíš? Mhm. A takhle to tady máme. Dneska hrozný mrtvo, tyjo. Pěkně koledu, jo. Ty, já už ani nevím, jestli jsem dělal svíčky, nebo jestli jsou tam v krabici. To je fakt tak dlouhá doba, co tady to auto bylo naposled. Že já už si nepamatuju absolutně nic. Jsou nárazový čidla tohle, ty tam musí být, jinak by... Svítily airbagy. Jinak by bylo velký špatný, no. Co jsem měl já, tak byly špatný, takže jsem je musel taky měnit pak, že byly po nárazu. A tyhle jsou taky po nárazu nějakým způsobem. Právě. Uvidíme, budeme muset zjistit na diagnostice, aby jsme je museli měnit. A nebo aby ti airbagy nevystřelil do ksichtu. To snad ne. To nemusí být úplně příjemné. To snad ne. Ale čidla máme. To by bylo fajn to zjistit, viď? Mhm. Tak dáme diag. A zjistíme, jestli jsou čidla OK. A pak budeme opravit tu kabeláž. To bych to udělal. Tak a kde je OBDčko? To nějak víme. Au. Tyhle, já ani nevím, kde je páčka na kapotu, jako. Asi tady ta. No to mi řekni, jak to funguje, ukáž. K sobě. Tlačítko. Není to tlačítko. Jo, takhle. Ona tam je páka. Hele, už ho mám. Tady je. OBD port. To je nejhorší, no. Když jsi na tom heveru. Strašně špatná manipulace. A, už jsme připojení. Tak, super. Tady svítí nám chyba airbagu třeba nebo něco. Vždyť není nic není, ne? Pozor. Ten tam je. Ten tak, je. Počkej. Pohodně hlasy, baby. Asi musíme zavřít dveře. Krásný. Jo. Tak. Teď to vypnu a takhle zapnu zapálku jenom, ne? Ale to je kam běžet, no. Ale svítí všechno, to je super. Airbagy blikaj teďko teda. Airbagy už nic? Nesvítěj. No nevadí, tak zjistíme aspoň na té diagnostice, co to bude psát. My jsme GM, ne? General Motors. To je Chevrolet, tady asi úplně samotný GM, prostě není tady Chevrolet. Já, že nejsem připoutaný, jo, svítí. No. Ale oni nejsou ani ty pásy, prosto. Jo, dobrý. Airbagy vypadají jinak. Počkej, já tady zadám vinko ještě. Máme docela dosky, ty. Už to jede. A červená je taky hezká. Head-up display. Nám svítí chyba head-up display. OK, takže máme tady engine control modul, takže jednotka motoru, modul brzd, komfortní jednotka. Hele, tohle jsou airbagy, ne? Restraint. Door modul, driver position modul, head-up, budíky, remote control. Tady svítí airbagy, to jsou, tady to, podle mě. Jo, ale na tam ta chyba není, to jsou ale uložený chyby, ale. Jo. Z minula, víš. Protože byla milionkrát odpojovaná baterka a některé ty věci jsme jí odpojovali, konektory a tak. Je, já jsem ty chyby omylem vymazal. No, teď to je dobře, ne? Já jsem to chtěl přečíst. Takhle. H2O, to máš jenom ty. Jo, to jsou chyby, které tam zůstaly, ne? Já to smažu a uvidíme. OK, takže tady máme furt chyby motoru dvě. A to svítí H2OS, ohřívač výkonu. Končidlo poslední. To bychom museli najít podle toho, na internetu podle kódu, co to je za chybu. Ale nic jako vážného. To zapalení selhalo. Co podle mě lambdy, jsou tam katalyzátory? Nejsou. No tak to je tím, že jo. To jsou lambdy za katalyzátorama a ty to budou hlásit furt. Jo. Jo. To máš pravdu, no. Jo. Ačadžar. Tak... Jo, teplotní snímač. Jo, snímač venkovní teploty, vidíš to? To může být jeden ten kabel, co je venku. Jo. Logicky.
Ale v celém autě máme tři chyby, dvě jsou ty lambdy a jedna chyba je kontrol modul tady, já to ani nevím co je, jinak to je čistý. Ale je divný, že nesvítí chyba světel třeba, když tam žádný nejsou. Nevím, ale tady svítí dobře. OK, no. Je tohle, to je jasný taky. Ukaže tady druhý kabel. Jako ta patice, to je v piči. Podívej. To budu muset objednat z USA novou. Jak to? Protože ten kabel je urvaný těsně u toho. Tady to jde rozložit, ne? U Z-ka to jde rozložit, takže to vytáhneš z toho. A jak to vytáhneš, tak tam jsou takový jakoby piny, že jo? A dáš to na mé nový do pinu. To je sem, tady. Sem, to je... Jo, to je do toho boku, takhle, to je jasný. A tady jsme komplet na téhle straně. Jo, tady už víme, tady je odrazka to. Což znamená, že my musíme zjistit, my nezjistíme vůbec nic, protože ta odrazka a konektor tam chybí. Jo, a to bude na druhou stranu, ne? Myslím, že to je prodlužená. No, ne? Asi jo. Tohle to je prodlužová. Jo, on tady totiž, tady byl totiž kabel. Takhle. No. Tam bude, to může. No to může být do světla, jako ze spoda chudě. Tady nějak to takové, no, co si pamatuju. Tam bude víc konektorů v tom světle podle mě. No, každopádně tohle ještě nevíme teda. Tam patří tady ty modrý konektory. To ne. Tohle musel počkat, až budou i ty světla, ale už víme teď jednoduché věci. Jeden konektor utrhlej, ten je tady, to musíme přidělat. To víme, jinak to je celý. A tady nám chybí na druhé straně konektor s paticí do toho pozičního světla a celý poziční světlo. Je celý poziční světlo. Takže mi to potřebujeme koupit úplně celý, fakt jakože od kabelu v podstatě. Mm-hmm. To někam zmizelo a ztratilo se to podle mě. Ale podíváme se, jestli to tady není v těch věcech někde nebo v autě ještě. Ne? Ale za mě ne. A tady, no to je ono, počkej, to je ono. Jo. To je ono, to je to poziční světlo. Světlo. Jo. A tady to máme už. Jo. A tady potřebujeme tu žárovku ještě, tady takhle, tutaj. Jo. Takže tady žárovku s paticí. Ale ono je fajn, že na ty americké auta, tak oni prodávají úplně všechno. Oni prodávají i ty konektory a tak právě. Fakt, já jsem na C3 koupil. My budeme potřebovat tohle, ale na tuhle C6, jo. My budeme potřebovat tohle přesně. Je! Yeah. Tohle budeme potřebovat, takovýhle ten, ale na C6. Mhm. No. Jo, to mají s kabelama, to je super. Jo. Sice na té C3 jsem ty konektory dodělával, ale... Jako nefunguje to, jo. Vůbec jsem nic neopravil, tam někde bude problém ještě v elektrice. Jajíks. Ty, to radši vrátíme zpátky, než to rozbiju. To vždycky ty je úplně hlavolám tam tyto. Jo, takhle. Asi dobrý. Jako on tady ten pin je, já ho vidím, jo, ale... Ten kabel je prostě strašně slabý, to bych tam musel nějak zaletovat úplně a stejně to neto. Jo. Žárovky a patice. Back, reverse lamp, brake lamp, fog driving socket potřebujeme. A tohle, to není ale ono. Počkej tohle, že by to bylo ono. Hele, to je on? Jo. Okay, to je ono, ne? Úplně, jo. No a kolik to stojí? Hele, i s těma, oni k tomu dají i ty rychlospojky. $20. 500 korun, ne? No. Počkej. Docela drahý? No to víš, ne? To je drahý docela. A to nevadí. To je masakr, jak je ten blatník jenom přilepený na tom. Ten z tý prostě tady na ty napojí. Čijete na to. Tak. Teďko se tady musím dát tu nádobku, tyjo. A musím tady provlíknout. Nádobku nebo střikovače tady namontujem. A musím provlíknout tady ty trubičky. Skrz tady nad kolí, ale nevím teď úplně přesně, jak to tam bylo, tak to nějak prostě zkusíme a ono to nějak dopadne. Tak to tady, počkej, tady si urveš konektor. Jo. Tady dole taky nějaký šroub, už nevím k čemu. To je, jo, to je nad kolí vlastně. Tak, co teď? Víš, že tady do toho to dává úplně krásně. Jo. Ale nevím, jestli tam je díra nebo něco. Jo, je. Víš, co tam bude? Co? Tam budou ty zacvakávací plastové cvočky. Jo, ty plasty. Jo.
A dotáhnem. Vždycky ty úplně, člověk musí úplně být na pátej. Takže si vydáme matičky. Potřebuji tu packu jednu za to. Jo, tady. No, tam. Tam je to ještě vepředu. Ty tak? Taky? Jo, tam no. To se nepůjde. No, nevím. Spíš ne, než jo. Ukáž? Možná, když zatáhneš jakoby sem, k sobě, jakoby, tak ono... Je tam? Jo. Super. Jo. Nadhera. Něco jsem rošla. To je hodí. Vždycky to trefit, viď, aby to sedělo. Na ten 1000 hran. Jo, ale nebylo to moc dole a zároveň ani ne moc nahoře. Co myslíš, tak asi dobrý, ne? Jo. Stopro. Myslím, že tady to, že by mělo víc pod tím, člověče. Pod čím? To z druhé strany. Ze spoda toho, víš, že by to nemělo být takhle, aby to tady stálo. Ale takhle. Podle mě. Když to je blbost, ne? Takhle to bude. Tak na to bude 100% podle mě. To schová kaputa, ne? No, jasně. Mají tendenci se hýbat. Ty gumy jsou dobře v prdele. To tak nový. A tohle jste? Hele, tenhle ten kabel, tam takhle pryč ještě zatím. Ať to moc nezničím. Ale to nejde vytáhnout, Lukáši. Nevím, jak to mám patřit, jo. To je dobrý, viď? Skvělý. A? Už? Už to tam nějak zajelo. Ale ještě trochu. A? Něco se děje. Ale co, to nevím. Jo, teď to mám dobře. Jo, protože to tam sedlo pěkně. Ty to je takový ticho tady. Počkej, to tam nějak nejde, co? Počkej, to nechápu. Drží to pěkně, ne? Ty už je to sami nehne. Ty to můžu montu. OK, tak jdu ten kryt znova vyndat, protože tady zalomený jeden čudlíček, který je prostě jako potřeba vyndat, aby jsme tam dali nový. Si natočím, jak si vyrveš ten airbag. Vyrvu. Hezky. Čau. Čus. Jsem zařval do mikrofonu zas. Čau, jo. Pavle. No. Konečně je tady, jenomže jak byla vlakovně. Stříkalo se to vlastně střecha, celý předek. Kromě dveří tam se dělal rozstřik. Jinak se to dělalo celý. A výkou kufru se nestříkalo akorát. Žeho kamera. Posluchači, vážení diváci. Diváci. Jo, mají to dobře udělaný. Oni to. Říkám, oni jsou šikovní. Ten kryt by to chtěl taky koupit nový. Myslím, že to bys mohl koupit úplně všechno nový. Nový auto třeba. Co říkáš? Nový auto třeba. Jo. To není vidět zkres, ne? To asi ne, no. Bychom se mi to učili. Víš, jak to vypadá tohleto? Jak ty, Chobot. Jak se to jmenuje? Jak na tom jezdějí, ty... Moped. Ne, tady mají kolečka. Segway prostě. Segway, no. Že jo? Mně to teda připadá. To jsi jedinej. Fakt? Jo, mě to třeba jak chobot třeba, nebo tak. No to taky, no. Nasávací chobot. Nebo nos prostě. Tady musíme dát tady ty dva nasrávače. A do nich dáme úplně nový vzduchový filtr. Že, Lukáši, dáme tam nový nebo ty starý? Ano. Ne, ty starý. Starý tam dám. Dobře. Tohle to tam je jenom naražený. To chtěl povolit asi. A na druhou stranu. Já
Tak, přátelé. Doufám, že to... Jo, filtr sedí. To jsem se bál, aby nebyl velký nebo něco. To je běžná problematika věcí, že objednáš filtry a oni jsou větší nebo menší už. To se děje, nebo dělo se mi to furt u těch amerických aučech. Tak, to mám to cvaklý. Všech tím myslím jako jedno, no. Jo, on to bude tady asi. No vidíš, to bude přes ty díry tam. Že jo? Mhm. No jo. No jo, tak to je pěkný. Yeah. Uděláme trička s nápisem je. Yeah. Yeah. To říkám furt tohle. Jako Y, E a je. Yeah. Jo, yeah. Ale jak to tam má být? Ono to nemá žádnou dorazovou plochu. To je prostě hejbací. Já nevím. Vyndávací ze standací. Vidíš to? To si tam můžeš naštudovat, jak potřebuješ. Nechám to třeba takhle. Yes. Hedges. To je něco takovýho. Hedges. Kova. Mně se líbí, jak to říká jako 100, že řeknou 200 pounds. Fajn. Nebo 1200, jako 1200, že no. To řeknou 1200. Tak 1200, tak to říkáme taky, že jo? No, no, ale no. Jako když už máš třeba 5000, tak 50 neřeknou, ne? Nebo? 500, ne, to řeknou 500. Demontujeme šroubky, které nebyly postráceny vlakovně, jako třeba ta jedna matička z toho Hedges. A dáme kapotu na auto. Tady ten kus plastu, to je složený z dvou kusů. První kus je kovovej a druhý je plastovej. Tak tenhle ten plastovej originál od General Motors stojí 4,5 tisíce. Bolestivé. Velmi bolestivé. Plast. Naštěstí to neplatíme a platí to zákazník. Ne, to bych říkat neměl. Byl vtip. Aby jsme byli do videa vtipní, že? Tak. Už mi nervozita upadá materiál, že tady spojovací. No, jo, takhle, no. Ty, já to vůbec nevidím, ale. Že pod větší úhel. Okay. Jo, tady. No, něco dělám. Jo, šroubu. Ale držte, já to přišroubu u tebe, jo. Já nevím. To je ta druhá díra. Pubertální vtipy. Tady. Dobře. No, je dobrý. No, já už si to přišroubu. Ahoj. Jo, to víš, že jo, hele, podívej. Look at that. Dívám. Jako to tam má být. Jo, je to ono. Aaaa! A teď ještě zjistit, jaký šroubky tam byly, víš? Je ti psychicky dobře. To je lampička, jak někdo tamhle od toho, víš? Z armády. Někde za komoušů, jo. Taky no. Nebo za komoušů. Teda hrozný. Nevadí. Jdem tady teda dát tu deku. A tohle to je tutaj, takhle jasně. A je to, ne? Hele, já neměl by tam být nějaký třeba rámeček. Vypadá to tak, že tam okolo něco toho bylo. To se zahodí. Do toho, no. Do toho. Když to utáhnu takhle, pak to musím přišroubovat tady. Aby mi to nevodíždělo, víš? Jasně. Přichytit. Zachytný body. Už jsem zachycený až. No, ale podívej jak, ty jo. Tady je mezera. Hele, dobrý. Bych chtěl dozadu víc, ne? No ne, tak on není přišroubovaný dole, tak je takový zamáčku. Teď si trošku odskočil. Tohle se mu líbí víc, tomu vlakníku. Podle mě kapka bus shader. To asi také. To je hrozně do toho, že? To je do té kapoty strašný. To se ještě víc bych to rostl. Nechceš tam dát nejdřív ten blatník, jakože, druhej? Nebo to nemůžeš? Jo, počkej, Pavel už ho má taky hotovej, viď? Tak to tam dáme. Musí tam dát druhej blatník, aby jsme mohli spasovat předek celý. A aby jsme nejezdili kaputou, viď, moc do strany. No jo. Teď to šlo asi docela. Fenda. Wing. Ty jo, ono to tam je až jako potom, tohle ještě. To se tam člověče nejdřív tako zasune. Do toho Fenda. Není to tam. Vypadlo to. Co zvědá. Mě by zajímalo, jak to pasuje v té výrobě. To musí taky dobře, jak ten hard. Už mají natřískaný. Jedí od voka, centiák, centiáčku a leto. Musí měřit laserama, nebo nevím. Laserama. Chceš zavírat? Jo. Tak to jsem zvědá. Tady
Já nevím, jak to tam vychází u tebe, hlídej tu kapotu. Tady mi fuká jak svině. Tamhle aspoň, tamhle. Tady to dává přesně. Že to dá roztáhnout. To dá roztáhnout. Jak roztáhnout? Roztáhnout tohle, protože tady to budeš dávat na to, podle mě už. Tu kapotu bych posunul tam celou. No ale tady zase, a tohle roztáhnout, že jo, to dáš na tohle. Mhm. Takže musíš to nějak... Jo, jasně. Tady to, tady roztáhnout a tamhle zase zúžit. Jo. Takže tamhle fuga. Říkám, takže by jsme tu kapotu povolili vlastně na těch pantech. Jo. A posuneme ji doprava trošku. Ty blatníky bych nechal být. Já jsem i koukal na tom, jak je to na tom nadkolí. A tam to vycházelo jako v pohodě. Na ty díry a víš, že nejsou i ty blatníky. Jako šoupnutí, mm-hmm. No. Ty to pralinárně. Jo, já bych to povolil jenom na těch pantech a posunem to. Jo. To. A to můžu udělat to zavřený, koukám. Jo. Že se to bude dělat líp prostě. Jo. No. Tady to přesahuje. Vzor. A tady je díra. Po I na těch pantech dílce. Je to? No vidíš to, hele. Jo? Jo, a i prostě to tak bylo. Tak předek máme udělaný a počkáme na Pavla, než složí nárazník a dáme to auto celý. Dáme tam ten nárazník, víš? A ještě nemám přišroubovaný to, ale počkej, tam vlastně musí být nárazník, tak je dobrý. Tak jdem dá nárazník. Prcka. Jo, takže jdeme zkusit jenom nárazník, jak sedí, ale nemůžeme ho namontovat, protože nemáme přední světlo. Krásně. Osud. To je poprvé za celou dobu, co je ten přední nárazník na autě. Tady máš výpušťák, že jo? Já se neptám na výpušťák, já se ptám... Jo, to je diferenciál, jakože samostatně. To je tohle automat. Tohle je diferák, no. Jo, tak. A tohle automatická přivoda. A tohle je tramskej, to celý. To jo. Ty jo, tak Pavel nám tady mezi tím rozebral kufr, co jsme byli venku s Lukášem. Víš, Pavle? Co? Ne? Tak, přesně. To s Pavlem tady teď představujeme světla, předěláváme z amerických na evropský, protože vlastně, abyste přihlásili americké auto v Evropě nebo v České republice, tak musí vzadu blikat oranžově, musí mít mlhový světlo a musí mít parkovačky vepředu, tak my se tady o to teď pokoušíme. My víme, co děláme teda, jako my se to pokoušíme. Tady nám přišli úplně krásně opravený světla. Na korvetu. Fajn. Tyjo. No, abyste viděli, jak byly rozbitý. Tyjo. No, to je krása, tyjo. To je nádherný. Tyjo. Hodně dobrá práce. Masakr. Takže práskneme tam ty světla. Tadá. Ježi si, jak to tam zasunul. OK, tak od minula jsem předělal světla z amerických na evropský, protože samozřejmě, aby auto šlo legálně přihlásit na český značky. A ještě jsem nasadil vlastně zadní nárazník, zkompletoval se ten zadek, jediný co, tak tam chybí křídlo, ale to brzy doděláme. A ještě vlastně tady takhle bude potom normálně černý křídlo plastový.
a teď se jdu spasovat přední nárazník. Jo, přední nárazník, takže tady ještě jsem potřebuji doladit vlastně tady ten držák, když se podíváte, tak se tam, no to není pořádně vidět možná v tom telefonu, ale tamhle je větší mezera než tady. Jo, takže tady musím povolit vlastně ty čtyři šrouby a tu výstuhu srovnat, abych vlastně ten nárazník až ho nasadíme tak, aby mi seděl krásně k blatníku, protože teď tady mám asi centimetrovou mezeru a ještě budu muset stáhnout kapotu, než jsem zjistil. Tady, když není zabouchlá, tak tady je vyšší, vejš než tady. Tak jo, takže si tady povolím ty šrouby a hodím tam nárazník. Výstuhu jsem si srovnal, plus minus by to teďko mohlo sedět. No vidím, možná se mi to zdá, nebo ne, tady vlastně vejš ta kapota, dobrý. Tak zkusím nárazník a uvidíme, co tam bude sedět nějak. Tak, nárazník tam jakž tak sedí, akorát tu kapotu to bude ještě chtít srovnat, jo, tady je strašný schod oproti té naší straně, a tady je taky teda zkomolá, vlastně budu se srovnat celý, jo. Ale jinak si myslím, že je docela dobrý na to, v jakém stavu ten nárazník byl. Byl celý pokroucený. Byl totiž nadspaný v autě, srolovaný do kuličky v podstatě. A jelikož je polyuretanový, nebo co to je za materiál, taková guma, tak se nedá pořádně opravovat. OK, nárazník nasazený. Nárazník mám nasazený, slícoval jsem i tu kapotu, dolícoval jsem světla, aby to sedělo pěkně. Blatník s nárazníkem, nárazník s kapotou, světla s nárazníkem i jiné kapotou, ale i blatníkama. Myslím si, že to vypadá docela dobře. Čekal jsem to teda horší popravdě, protože ten nárazník byl fakt jako mega zničený. A celý předek toho auta byl prostě na kaši, jo, takže to je celý takový jako na... No prostě celý jsme to dělali, jo, tak jsem byl takový nervózní z toho trošku, ale mrkejte na to, jak to vypadá. Páry tak nějak stejný. Světla pěkně seděj. Nárazník s blatníkem. Druhej. Za mě top. Za mě top. A ještě poslední věc. Nejnutnější věc na celém autě. Vysvětli mi jednu věc, jak je možný, že když se to auto rozebíralo, tak tady těch šroubů byl přebytek spíš a teď mi tady třeba dva chybí jako. Takže dáváš do různých jiných aut, se tím vrátí po půl roce, vole, to správný, tak už si rozdal, vole, do aut jiných. Nebo je dávám úplně jinam, ty jo. I wanna live in freedom, I wanna dance with my demons, I wanna drink for no reason. And celebrate every season, yeah, yo, call my place the kingdom, cause I got what you need, hun, and we don't answer to no one, cause we're just out here to have fun, so let's get some, yeah.